Tvrdý, makaron. Víš, že víš. Chyba, že jeď víc, ať jede doleva. Jeď víc doleva. Ne, si stoj. Nebylo dobré. Jít na mě. Jeď, tady má. Tady má jeď. Ale jo, to je tady rob. To se dělá polo. To se dělá To polo. bylo zbytečný, kdybys fakt tady má vyjel, tak tady má vyjedeš úplně hravě, no. Tam už nejezdí, tam už je to mokrý ve sporu. A je piču. Já si taky myslím, neboj se tam. Čkej! To už nežere 20 litrů. Ani 30 litrů. Ani 40 litrů. To už teče jak přímo z pistole do toho. Dej trošičku kola doprava, nepatrně ještě. Tak. Počkej, zdrhám. Stoj! A to už je na naviják už. To chce naviják tady a... No a teď bude, dej mu! Tady.